úterý 31. ledna 2017 se studenti Střední průmyslové a Vyšší odborné školy Příbram po obdržení pololetního vysvědčení vypravili na městský zimní stadion, kde se odehrálo tradiční hokejové utkání mezi studenty čtvrtých ročníků a učiteli. Zápas byl rozdělen na dvě části po 30 minutách. Oba týmy hrály s obrovským nasazením, nicméně brzy se projevily zkušenosti učitelů, kteří nakonec vyhráli 9-2, čímž obhájili loňské vítězství. Nakonec se jako obvykle odehrály divácky atraktivní nájezdy, ve kterých opět učitelé dominovali.